asi Marku fakt přijeme. Okamžitě si to utří, nebo ti to utřuje. Kam jdeš? Na co čumíš? Marku, klesem úkoně z toho! Utečeme. Promiň. Oni jsme tak právě, právě tím kriterem má být. Když nás najdou, tak nás zavřou. Nenajdou nás. Nikdy. Je to jenom hra, ne? Čím víc nezvířete,